Ahoj kamarádi, teď se spolu podíváme na výrobu šípu. K tomu potřebujete týblo. Který už jsem si připravil. Je tady vlastně takovýhle zářez. Dělám to tak, že po letech si to takhle rozštípnu a potom nožem vlastně zevnitř dávám pryč takový malinký hoblinky, až mi vznikne vlastně takovýhle zářez přesně na hrot. To, že to je rozštíplý, si myslím, že úplně nevadí na nějaký základní podmínky. Samozřejmě to není nic profi, protože tím vlastně, jak se tam dá hrot, potom se ještě stáhne, takže šlachou, takže to krásně bude držet. Na lepení použiju přírodní lepidlo, zálesácký lepidlo, který se vlastně dělá ze smůly a potom z popela. Je to tak půl na půl, necháte si to rozehřát a smícháte 50% toho a 50% toho a uděláte si takhle to zálesácký lepidlo. Když jste dělali jenom ze smůly, tak ta smůla se může drolit, není tak pevná, je hodně křehká. Díky tomu, že tam přidáte vlastně tady to draslo, tak se změní ty vlastnosti a je to poměrně houževnatý, dejme tomu, a rozhodně mnohem pevnější, není to tak křehký. Takže to použiju potom na připevnění toho hrotu do tady toho šípu. Takže mám takovýhle krásný hrot, kamenej. A teď ho teda dám takhle do toho mýho šípu. Tady je vidět, jak ta prasklina vlastně postoupila, ale jak už jsem říkal, tady to celé se vlastně stáhne a vadit to vůbec ničemu nebude. Jo? Teďko vlastně ho potřebuji zalejit do toho lepidla. Jinak ještě je důležitý tady tu špičku si dát trošku jakoby do špičky a trošku to sužit, aby to nekladlo takový odpor, když se to potom někam zapíchne. Tady jsem si připravil to zálesácký lepidlo. Teďko ten hrot vymáčím v tom lepidlu. Nebo ne hrot, ale ten začátek toho šípu. Tak. Pěkně ho tam namáčím, ať se to dostane pořádně dovnitř. Tak, když to mám, tak tam zasadím ten hrot. Takhle tak nějak by to mohlo vypadat, ale ještě jsou mezi tím mezery, takže ty ještě vyplním tím, že vlastně ten hrot poleju pořádně tou smulou. Je pěkně tady tu spáru. Celý to takhle poleju. Počkám, až mi to trošku vychladne. Dobrý, už na to jakž takž můžu šahat. A teďko to jenom pěkně zatlačím všechno do těch spár a upravím si ten tvar, jak potřebuju. Kolikrát se to ještě musí nahřívat třeba nad ohněm a upravíte si ten tvar, jak chcete. Takže po tom zalepení by to tak nějak takhle mohlo vypadat. Hrot už tam krásně drží a teďko se jenom nahřeje trošku nad teplem a tady vlastně do těch zářízků malejch se dá šlacha,
já budu používat umělou šlachu, ale každopádně dá se použít i normální šlacha. Normální šlachu přírodní uděláte tak, ona je tvrdá, takže rozklepat na nějakém kameni třeba například a oni z toho vzniknou takové provázky a těma provázkama se to dá taky potom omotat. Ale ta umělá šlacha, ta je tedy na to teda mnohem lepší, protože už je jakoby připravená. Jo, ale pokud byste chtěli mít přírodní takhle přímo šíp, tak jednoduše prostě tu přírodní šlachu pořádně si ji naklepat, oni tam vzniknou takové vlásky a tím si to potom dotáhnete. Takže rozehřát, do těch zářezů právě se dá ta šlacha, pořádně se to celý stáhne. Ty zářezy vlastně tady jsou z toho důvodu, aby se tam dala ta šlacha a ten hrot potom nevyskočil. Jo? Tím se to vlastně celý ještě stáhne pořádně a to. Takže proto jsou tam ty zářezy. Není to z toho důvodu, aby to trhalo zvěří maso. Jo? Je to z toho důvodu, aby se tam prostě upevnila ta šlacha a krásně ten hrot potom držel. Takže takhle jsem si udělal smyčku, kterou dám do tady těch zářezů, stáhnu. Tak, po tom omotání jsem to znova nahřál a vlastně tu šlachu jsem ještě trošku zadělal dovnitř, do té smůly, do toho lepidla. A takhle by tak nějak mohl vypadat teda hrot. Po staru. Je to hotový, teďko se vrhnu na druhou část, na opeření. Takže hrot máme připravený, ten je na šípu a teďko přichází na řadu opeření. Ideální jsou nějaký větší pírka. Tady to už jsem si připravil na nějaký rozměr, protože už mám dvě hotový. A teďko jsem si ho teda tady zaříz a vlastně tady tu horní část použiju. Jo, zhruba tak těch 10 čísel by to mohlo mít. Teďko teda je taková obtížnější práce, musím si to vlastně odříznout tady odsud, tady to, tady nepotřebuju, ale prostřed to přesně musím rozdělit, jo? Takže nějakým takovýmhle způsobem si to naříznu, bacha na ruce, na prsty. Kontroluji si i tu druhou stranu, abych nezajel do těch pírek. Do toho opeření. Tady už trošku zajíždím. Tady už to je vidět. Musím to trošku vyrovnat, takže si ho naříznu víc do středu tady z té strany. Takhle by to mohlo stačit. Ale se pokračuju dál. Tady to je dobrý. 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 Tak a mám to. Jak jsem říkal, už to mám připravený na rozměr, takže takhle už budou vlastně vypadat pírka všechny tři. Takže mám tady připravený tři takovýhle pírka. Mám tady umělou šlachu, nebo přírodní, jak chcete. A mám tady šíp.
Na té umělé šlaše jsem si udělal smyčku na moje zatahovací smyčku. Tak a teďko do ní vlastně budu dávat ty pírka. Jedno. Druhý. A třetí. Do konce. Takže se teďko stáhnu, takhle tak nějak by to mohlo být. Sezmu to jedno. Takže si to teďko stáhnu. Takhle si to stáhnu. A teďko si rozdělím teda to peří do těch správných úhlů, jak by to mělo tak nějak vypadat, jak by to mělo být. Dejme tomu takhle zhruba by to mohlo vejít teda. A teďko začnu jenom tu šlachu omotávat vlastně a stáhnu ten spodek. Pořádně dotahuju a pěkně navazuju hned, jak kde jsem skončil. Takže takhle by to tak nějak mělo být. Teďko si jenom šlachu zavážu. Takže klasická jenom smyčka. Dotáhnu a ještě tam udělám jednu. Tak ta umělá šlacha se taky dělí na takové menší provázky. Jo? Takže jsem si jenom naříz, nebo ne naříz, ale udělal jsem si z ní vlastně takovýhle menší pramínek, který vlastně se mi bude víc hodit, protože půjde vlastně mezi to opeření. Tak a teďko na tom jednom konci zase smyčka jednoduchá. Navlíknu si to spodem. Tady si ji dotáhnu. Tak. A teďko přichází ta největší práce. A vlastně musím ji obtáčet mezi těma pírkama. To se vždycky dělá tak, že nožem nebo nějakým klacíkem se to takhle rozdělí to pírko. A mezi to dám vlastně tady tu ještě to možná udělám jinak takhle a rozdělím si až tohle tak takhle rozdělím strčím to mezi to tak a takhle vlastně pojedu a musím to furt dotahovat. Rozdělím. Takže touhle metodou jsem už udělal vlastně celý tady to přichycení. Teďko už jsem se dostal do tady té zadní části, kdy vlastně už potřebuji přivázat jenom tady to. Takže se to pěkně přidržovat a omotávat vlastně jenom tady to držení toho šípu. Může to být nahrubo, je to jedno, potom se to ještě může dodělat trošku tou jinou nebo další šláškou. Ideální je to peří ještě před tím nalepením, respektive na zavázáním, tak ještě ho třeba přilepit. Jo, ale já, abych se přiznal, tak nejsem expert
a potřebuji, aby to střílelo, aby to umělo zabít nějakou zvěř, dejme tomu, i když lov je teda u nás zakázán, ale prostě, aby ten šíp byl funkční a nepotřebuju to na žádný závody, takže mi tady to bohatě bude stačit. Takže to motání je hotový, ještě jsem si to takhle dodělal teda tou šlachou, aby to bylo i pěkný, takhle krásně. A teďko zbývá jedině tady to, jak je to právě, že jakoby roztrhaný takový, tak si stačí naslinit prsty a pořádně to takhle jakoby spojit, ono se to zase spojí, to peří. Takže takhle a jedeme. Takže šíp mám hotovej, to peří jsem si zkrátil jenom nažhaveným drátkem, takhle to tak nějak vypadá. Není to žádná profi práce, ale bohatě tady to stačí. Potom jenom zbývá jsem si udělat zářez na tětivu a je to. Takhle teda vypadá hrot ještě. Takže šíp je hotovej, teďko už jenom udělat si luk a můžeme střílet.